Možná právě tyto odpadky zmizí z našeho města díky kralupským sportovcům. Blíže nám o chystané akci napoví místostarosta Inženýr Listík. Bude to 19. března v sobotu a je to akce, která má pozitivně odpovědět na pomoc města sportovcům, především mládežnickému sportu v Kralupech nad Vltavou. Oni chtějí vyjádřit, že nechtějí jenom brát, ale že chtějí městu taky jistým způsobem vrátit tu podporu, kterou od města dostává. Já to chtějí vyjádřit tím, že ten jeden den věnují tomu, aby se zúčastnili úklidu města, aby prostě z toho nejhoršího, co v tom městě je aby městu pomohlo. Je to akce, která by měla zasáhnout co nejširší okruh mládežnického sportu v Kralupech a já jsem přesvědčený, že se to setká s pozitivní odezvou všech, všech mladých sportovců v Kralupech. Tak co vy na to, milí diváci, pomůžete také kralupským sportovcům a uklidíte si kolem svých domů?